Strana 3, cvičení 2, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo obsahuje přesně, přesně co? 8 tisíců a 1 tisíc, tak počkat, 8 desetitisíců, 8 desetitisíců, to je 80 tisíc a k tomu 1 tisíc, takže to je číslo 81 tisíc. 6, 10 000 a 5 tisíců, takže to je 65 tisíc, 2, 10 000, žádný tisíce, takže to je 20 tisíc, 4, 10 000 7 tisíc, 47 tisíc, to vypadá, že tohle už bychom mohli zvládnout, takže na chviličku si přerušte video a zbývající čtyři úkoly. Vyřešte, já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě jste doplnili. No a podíváme se na to řešení. Zkontrolujeme, jestli jsem se nespletl a vy. 5 10 tisíců a 3 tisíce, 53 tisíc, 92 tisíc, to je 9 10tisíců a 2000 9 tisíc. Tady není žádný 10 tisíc a není tady ani nula vepředu. Jo? Je to prostě jenom 9 tisíc a tady 1, 10 tisíc a 1 tisíc 11 tisíc, tak si myslím, že jste tohle zvládli a dokážete popsat podle takovéhleho uh, zadání číslo.